měla včas informovat, co se na noci děje, naprosto se tím nemocněla. Já za to vůbec nevím. Co to mě nechápali. A co řekne Robert? Ten dosadil do kůlce ředitelky na zase svoji neschopnou manželku. Dobře, Bohuž, já nejsem neschopná. Já se měla tady urážet. Víš, to vysvětlí. Nepravda mi zjevno, co se na noci děje, tak mi vykládáš o nějakých... A teď to nejhodně na společenského konce. Nadával, na to tě užije. To ale v nadaci je všechno naprosto pořádku, chápeš to? Jako, já uznávám, že tam leták s tou práčkou, by to bylo trošičku zpomalý, no ale to se vysvětlilo trošku. Už jak na ní operaci nástroj platí Andrejna sestra, taková ostuda. No a tak, a co? Ty si si opýtala Andreju, aby se nám začala hrát. Učitý si ale tyhle problémy. Čeká nás aktivní. Ale, no, tak je přece pořádku, ty nic nenajdou. Jenom to, že pomáháme dětem v Africe a tak jenom čeká. Co se tomu udělal? Protože myslíš, že bereme ty peníze na ty všechny Andrejačníky, na ty ten, který máš tomu Andrejačníky. Řekneme do ty, dejte se ty platy, dobře? Kde? Kde? Pejneš. Vážně ti to nevadí, jsem ti připadla takhle poráno. Samozřejmě, že na to vždycky to dá. Tak to tě trápí. Můžeš klidně mluvit na tady. Honza odjel s Matickem do školky a Bára už taky vyšla. Víš, v poslední době mám takový pocit, že se mi se děje mezi mnou a Františkem. Bych neřekl. Jsem s ním ve spojení. Mluví o tobě moc hezky. Víš se tačíš. Chtěla jsem ho překvapit, tak jsem mu řekla, že přijedu do Anglie dřív. A on mi řekl, že není. Má moc práce. Pokud vím, tak na panství rekonstruují řepčí, tak se dá restaurovat nějaký obrazy. Probíhá tam rekonstrukce. Hejnku, co se s ním děje? To by se určitě svěřil. Jo, svěřil. Že netouží po ničem než aby spolu byli zase všichni spolu. To jsme pořád přesvědčili. Jiřinko, chystá velký překvapení. Chce vrtět tvoje narozeniny oslavit ve velkém stylu. Proto ty tajnosti. A nic jiného tajný? Ne. Můžu se dělat něco zeptat? Připadám ti nudnej.